Tradiční moravský svátek vína oslavili již po několikáté i Velké Pavlovice. Velkopavlovické vinobraní je rok od roku lepší. Letos ale došlo k jedné malé změně, a to v době konání. Z posledního prázdninového víkendu se termín přesunul na druhý týden v září. Tato změna vedla k nepříznivým předpovědím počasí, které nakonec nevyšly zase tak špatně. Což pořadatele akce velmi potěšilo, jelikož si letos připravili ještě bohatší program. Přítomná Anéša Horáčková trestu zavřítí do kamrlíku na 8:40 hodin. S půstem, to je chleba, voda a myší. Policajte odveťu. Program byl zajímavý, já spíš jako hlavní bod, který se za chvilku odehraje, bude předávání hroznu velkopavlovickou chasou starostovi, posvěcení úrody a pak bude následovat tradiční scénka zarážení hory. Potom budou vystupovat ještě velkopavlovičtí mužáci a bude následovat dechová hudba a já s panem farářem, který je tamhle podál, musím ušít na pódiu, takže se omlouvám. Naschledanou. Pan starosta už musel jít na pódium, protože nebylo času na zbyt. Program byl opravdu nabitý. Návštěvníky dokonce čekal i tradiční průvod, který zorganizovala chasa. Na každém vinobraní je ale program až věc vedlejší. Hlavní je ochutnávka místních vín, na kterou přijeli i návštěvníci ze všech koutů České republiky. Ochutnávám velkopavlovické víno. No, vzhledem tomu, že teď v tuhle chvíli mám tramín červený, tak je teda hodně suchý, trpký, ale je dobrý. A máte už nějakého vyhlédnutého vinaře, který vám chutnal nejvíc, nebo jste se zúčastnili i nějaké degustace třeba? Zkoušeli jsme různé vzorky a chutnal nám tady Hibernal. A vy jste vlastně místní, nebo jste na akci dojeli od někud? My jsme přijeli z Prahy. Takže nás nebudete mít rádi tady. Přijeli jste přímo jenom na tu akci, nebo tady máte známé, nebo jak to máte? No, vyloženě na vinobraní, no, jsme přijeli. Chtěli jsme vlastně zažít moravský vinobraní, tak jsme jeli sem. A co se vám líbí nejvíc? Tak my jsme tady chvilinku, asi hodinu, no, tak ten průvod byl hezký, tancujou, atmosféra, víno, jídlo. Asi co by se člověk očekával od vinobraní, no. Tak chutná vám velkopavlovické víno? Mě chutná víno, ano. Mě chutná pavlovické víno a máme tady to víno zrovna od pana Krejčíře, je výborné. No a když to víno pana Krejčíříka bylo tak výborný, tak jsme se ho rovnou na něco zeptali. Akce, myslím si, že se velice vydařila, byť jako to počasí tomu tak nějak nepřeje. Vlastně s počasím válčíme celý rok ve Vinohradě, tak tady nám to až tak úplně nevadí, hlavně, že tak nějak neprší a ty návštěvníci jako tady ten přišli, takže myslím si, že to je dobrý. Připravili jste si na tuto akci nějakou speciální degustaci nebo nějaké speciální víno? No, nachystali jsme si vína převážně suchá, protože jsme ve Velkých Pavlovicích, kde se pijí převážně suchá vína, protože místní lidé mají rádi takovou tu kyselinku, který to víno dokáže právě pěkně jako osvěžit, takže proto tady nabízíme převážně suchá vína. Tak, a od této chvíle je hora zaražená. A do školy by cestu šel, do vinohrada nejsůdce jeho, pro hroze ruku sáhl, ten a takový o ruku přijít má. No a kromě tohohle všeho bylo něco nachystáno i pro děti. A to konkrétně řemeslný jarmark, kde děti mohly své rodiče prosit o ručně vyrobené hračky, šperky a podobné výrobky. Velkopavlovické vinobraní je sice trochu menší než například vinobraní v Mikulově. Pravá moravská atmosféra se zde ale přesto neztrácí. Naopak je akce mnohem více přátelská, což je někdy to nejdůležitější.